Strašně velký balvan ze mě spadnul, protože jsem se ve většině zápasů do těch šancí dostával, akorát jsem je nevyužil. A dneska už to tam konečně padlo, tak doufám, že budu pokračovat v tom. Nejvíc to prožívala se mnou přítelkyně, takže jí bych chtěla si poděkovat za to, že byla trpělivá a každý den mi vlastně podporovala. Asi ty první dvě branky a většinou, když vedeme, tak se nám hraje lépe a ten výsledek ubojujeme.